Ahoj děti, na straně 46 jsme se propočítali ke třetímu cvičení. Tento typ cvičení jste již počítali, proto prosím přerušte video a vyřešte třetí cvičení úplně samostatně. Tak, děkuji a ukážeme si řešení. Tak. Připomeneme, jak jste vyhledávali C1 plus A3. Takže C1 řádek C, sloupeček 1 se protne kříží na políčku C1, kde je napsáno 39. Zapsali jste plus A3. Řádek A, sloupeček 3, políčko A3 obsahuje osmičku. Takže příklad 39 plus 8 rovná se 47. A teď už dosazené. Dosazená čísla a vzniklé příklady. 51 minus 20 rovná se 31. Tady jste odčítali desítky. 44 plus 7 rovná se 51. 57 minus 40 rovná se 17, 35 plus 6 rovná se 41. Máte? Všechno jste správně vyhledali? No další pochvala.